Mám baby. OK, ale kvůli tomu tady nejsme, jsme tady kvůli tomu, že dneska tady máme challenge Chubby Bunny! OK, takže čus, já jsem sem tady týto u dalšího vlogu, dneska tady máme třetí challenge vlog a dneska tady máme single, protože jsem tady sám a Phil tady se mnou není. A máme dnešní challenge, který... Chubby Bunny! Oh yeah. A tak teda máme tady Shitty Bunny. Proč zrovna Shitty Bunny? Dobře jsem to řek! Dobře, klid, já už se na nic neptám. Takže máme tady Chubby Bunny, mám tady normální marshmallowky od Jojo. Mám tady normální marshmallowky od Jojo. Který koupíte normálně v obchodě, jako je například Tesco, kde jsem to kupoval dneska já. A koupil jsem si i nový sluchátka, ale to se moc nepatří. Takže jdeme na challenge. No, je jich nějak málo. Ale všechny si do držky asi určitě nenaperu. Všichni si do huby asi nenaperu. A tak teda, jdu na koho. A tak teda, doufám, že si tady to video užijete, a tak teda, jdeme na to. První. Chubby Bunny. Máme první. Druhý. A. Chubby Bunny. Máme dva. Ty vole. Kurva. Chubby Bunny. To byl třetí. Oh yeah. Máme tady čtyři. Chubby Bunny. Pět. A Chubby Bunny. Dobrý čin. Chubby Bunny, pět. Šestý. Dodává. A co tam nejde, kurva? A Chubby Bunny. Tady je servej. A to. Prdala. A to volí. Kurva. Chubby Bunny. Osmej. Chubby Bunny. Oh yeah. Devět. A tyjo, ty se sami kurva. Kurva. Chubby Bunny. Oh! Jo? 10. 11. McDonald. Ah, kurva. Chubby Bunny. Oh, co si já spojil. No. Oh!
A tak teda, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte na like, odběr, podpoření a podporu budoucí videa, dnešní video brzy a lava čus!